Dokážete si představit naprostý chaos v GTA 5? Jako třeba, že každých 30 vteřin by se stalo něco úplně šíleného? Jednou byste dostali 5 hvězdiček, po druhý by vás to teleportovalo třeba na Mount Chiliad a po třetí by po vás šel každý člověk, kterýho byste potkali? Přesně takový moc si dneska zahrajeme, já se na to moc těším. A je jen, to jsem se bála. Tak jo, nahoře vidíme odpočet, ten modrej bar. Je 30 vteřinový odpočet, než se nám zaktivuje nějaký efekt. Potom, co se nám zaktivuje, vydrží 90 vteřin. A já jsem fakt zvědavý, co se stane hned jako první věc. Takže máme tady naše autíčko, můžeme do něj nasednout a pojedeme se projet, protože to, co se teď stane, už nemůžeme vůbec ovlivnit. Všichni okolní chodci utíkají. Co se děje? Vypadá to, jako kdyby právě teď byla úplná apokalypsa. Kam běžíte? Kam běžíte? Mám běžet s váma? Nebo běžíte jako kvůli mně? Co se děje? Pomoc! Pomoc, paní, mám běžet taky? Mám běžet taky? Přijde něco fakt děsivýho? Ne, vy se fakt bojíte mě? A teď já jsem hodný, já vám nechci ublížit. Halo, nechci vám ublížit, prosím. Právě se všechny auta změnily na zelenou barvu. Všechny auta, které teď budeme potkávat dalších 90 vteřin, budou jenom v zelený barvě. Tohle je naprosto dokonalý. Můj bože, yes. Jak to, že ta dodávka není zelená? Ta nešla přebarvit? Fuj. Tohle je naprosto nádherný. Všechny... spavnilo nám to vrtulník a samozřejmě i ten vrtulník je zelený, protože všechna doprava je zelená, takže no, proč bychom si nevzali ten vrtulník, můžeme se proletět a tohle je naprosto krásný samozřejmě. Friendly neighborhood, ok, což znamená, že všichni kolem jdoucí jsou teď nejspíš jako safe, bezpečný, nebudou do nás útočit a budou se dít jenom samý dobrý věci, to je skvělý. Můj bože, podívejte se na ty zelený auta. Tohle je naprosto dokonalý. Naprosto dokonalý. Žádný jiný, jenom zelený auta. Představte si svět, kde by takhle jezdily auta. Všude by byla jenom zelená. Tak jo. Hele, asi přestaneme. Wow! Ne, nám to spavnulo dumpster. A my jsme o něj přišli. Ne! Z něj se stal úplný vrak. To snad ne, tohle se nestalo. To snad ne, my jsme o něj prostě přišli. No, musíme doufat, že nám to spavne něco jiného. Ach jo. Co to je? Spawn Extreme Griefer Jesus? Extrémní Griefer Ježíš? Protože Boží království vaří, Boží království vaří, protože Boží království se nesnaží, to naplno vaří. Jak jsem tohle měl asi přežít, když nám to spavnul extrémního Ježíše, který nás prostě zabíjel? Bůh absolutního rachotu z nebe. Ale už to přichází, za chvíli přijde něco dalšího. In the hood. Cože se to přesně děje? Tahle věc se jmenuje In the hood. A všichni tady tancujou? Všichni i v těch autech tady tancujou, podívejte se na to. Podívejte se, to snad nemyslíš vážně. To snad nemyslíš vážně, týpku. Oni všichni tancujou. Všichni si užívají nějakou rapovou muziku a vůbec... dostali jsme minigun. Yes. Tak tohle jsem přesně chtěl dostat. Tohle je jedna z těch lepších věcí, které se tady můžou stát. To je naprosto vynikající, akorát pohodě, teď asi půjdou policajti. Stop, zanechte protiprávního jednání! To není úplně dobrý, ale můžeme ničit auta miniganem. Škoda, že ten minigun není tak silný jako v San Andreasku. Yes, ten minigun je naprosto vynikající zbraň. Začne se točit a konec. A my máme 3 hvězdy. Možná bychom si měli vzít auto a začít zdrhat. Typko, prosím, zastavíš? Zastav! Prosím, zastavíte někdo? Bereme si auto, momentálně nám to nastavilo. Explozivní kulky. No ale my ztrácíme ty policajty, já nevím, jestli to teď zkoušet. Hele, explozivní kulky budeme mít ještě víc než minutu, takže možná je na čase se schovat někam, kde nás nikdo nenajde, prosím. No nic, je na čase zdrhat. Co bude další efekt? Vrtulník, ten se nám zrovna hodí. No a počkat, ty explozivní kulky, když už jsme u toho, co se stane, když střelím? Až takhle explozivní kulky. Tohle se mi líbí, ale obávám se, že budeme mít hodně brzo 5 hvězdiček. Tohle není vůbec dobrý, běžte pryč, vůbec se ke mně nepřibližujte.
GTA Online Traffic, to bude asi hodně velký mes. To bude velký mes, ale naštěstí se nás Traffic bojí, takže jsme v pohodě. No a my musíme zdrhnout, aby jsme se dostali pryč z těch hvězdiček, ale u tý čtyřem hvězdičkám už nej tak jednoduchý, co si budeme, to už není tak easy. Hodně budeš někde. Co když půjdeme do tohohle z toho rozpracovaného baráku? Nepomůže nám to? Proč se můžeme schovat, že jo? Hele, sleduj, sleduj, sleduj. Hop, hop. Auta nemají žádnou gravitaci? O ne. Tohle se nám úplně nepovedlo. OK, je tady hodně velký chaos, ale naštěstí to končí. Oprav momentální vozidlo, my nemáme žádný vozidlo, je tady jenom spousta fakt divných vozidel a naše obrazovka, která má vypadat jako Mexiko. To není moc dobrý. Já si myslím, že bychom se měli vypravit domů, protože začíná nám noc, chceme se vyspat, chceme se to samozřejmě uložit a tak dále a tak dále. Nevíme, co se stane za pár vteřin, ale obávám se, že se to brzo dozvíme. A prosím, to není nic velkého, prosím, to není nic velkého. Nikdy nebudeš hledanej. Nice. To se nám zrovna hodí. Můžeme dělat jakýkoliv skopičiny, do kohokoliv narážet. Život je fajn. Co se to stalo? Deep fried. Dostali jsme nějaký filtr, který se jmenuje deep fried. OK. Což je v překladu fritovaný, ale obávám se, že kdybychom dali deep fried do Urban Dictionary, tak bychom zjistili asi ten pravý význam, který bude možná o něco temnější, ale nebudeme to zjišťovat, jsme v pohodě. Všechno se leskne, to je fajn, ale začíná nám noc, takže já bych se hrozně rád vyspal, ale zajímá mě, co se stane teď. Boom. No nic, vyspali jsme se a je na čase začít další den plný šílených věcí, takže vezmeme si svoji Audinku, kterou tady máme, krásná modrá Audina, a jdeme se podívat, co se nám bude dít během pár vteřin. Už to přichází, něco šílenýho. Je čas na brzdu. Co? Je čas na pauzu. Aha, já nemůžu nic ovládat. Wow, vážně mi to dalo, je čas na pauzu a já nemůžu dělat absolutně nic, ale jakože vůbec nic. Nefunguje mi klávesnice, nemůžu ovládat. Nemůžu vyjít ven. A moje pauza běží. OK, všichni si můžeme dát pauzu a nadechnout se a vydechnout se. First person, vážně mi to zamklo first person, který teď bude aktivní na dalších 90 vteřin. Oh, můj bože, kde jsou teď všichni ty, kteří mi píšou, hej mente, dej si first person v mých GTA Online videích a myslí si, že budu líp řídit, když se dám první osobu. Jinak merch first person přijde opravdu brzo. OK, jdeme dál. Co se stane teď? Já to nejspíš neuvidím, protože... OK. Zdá se mi to nebo úplně všem... praskají kola. Až na mě. Moje kola jsou v pohodě. Počkat, ale jakýkoliv jiný auto je špatný? Co se to děje? A spavnilo nám to nějakého kamoše, Breda. Brede! Co jsi to udělal? Brede! Ne! Brede, měl si krásný život, jenom byl prostě trochu krátkej, no. Vybouchni všechny blízké vozidla. Jo, tak tohle je věc, kterou třeba úplně miluju, takže já nemůžu sednout do žádného auta a odjet pryč. Prosím, nějaký auto? Prosím, motorku, vezmeme si motorku. Ne, přestaňte s těma pneumatikama, přestaňte bouchat. Přestaňte, já nemůžu nic řídit. Všechny pneumatiky explodujou! Každou chvíli by to mělo skončit, nice! Všude padaj peníze! Cítím se jako v každém druhém online lobby, když hrajou GTAčko! Oh můj bože, my budeme strašně bohatý! My budeme extrémně bohatý! Oh můj bože, úplně všude padaj peníze! Tohle je naprosto krásný!
Tohle je ten nejkrásnější pocit, který znám. Všude padají peníze. Úplně všude. Ó, a pro změnu teď všechny auta budou černý. A sorry, já nemůžu přestat sbírat peníze. Síla zvyku. Síla zvyku. No jo, jak to, že tohle auto není černý? Řeklo se jenom černý auta. Jak se to dovoluješ porušit? To auto je nezničitelný. No dobrý, už jsem se lék, ježišmarja. Tak jo, i policejní auta jsou černý. Hustý, dobrý, je čas mizet. Je čas mizet, je čas mizet. Dostal jsem RPG, což je hrozně fajn. Všude kolem nás padají pytle peněz, což je naprosto vynikající. Tohle bych si přál, aby se mi dělal v reálu. A my můžeme zdrhat. My můžeme zdrhat, akorát za chvíli ty peníze skončí. Za chvíli ty peníze skončí a skončí tím pádem i veškerá naše zábava. Když nás nevidí, tak nás nevidí. Wow! Právě nás to vyhodilo úplně do vzduchu. To byla jedna z těch náhodných věcí. A tamhle je letadlo. OK. Můžeme vystoupit? Yes, skočíme si s padákem. Nice. Tohle jsem nečekal upřímně. Tohle jsem nečekal, že se stane. Ale překvapilo mě to. Překvapilo mě to. Dobrá. Je to jedna z možností, která se tady může stát. Jedna ze situací, která se... Teleportuj hráče na Mount Chiliad. Vážně, co tady mám dělat? Co mám dělat na Mount Chiliadu? Teď tady vůbec nic není. Prosím, nemůže mi to spavnout aspoň nějaký auto? Je to asi nejrychlejší přesun na Mount Chiliad, který jsem tady zažil, to je pravda, ale... Co tady mám dělat? Mám padák, takže já teoreticky si můžu jít skočit dolů. Moment, zjistíme, co se nám stane. Zjistíme, co se nám stane za těch pár vteřin. A pokud tady nebude žádný auto, tak skáčem dolů. Kolem jdoucí jsou lehce vyprovokovatelní. Jsme na Mount Chiliadu, bráško. Nejsou tady ani turisti, který tady normálně bývají. Koho tady mám provokovat? Nebo kdo se tady lehce vyprovokuje? Nikdo. Vůbec nikdo. Tak jo, skáčem. Pokus číslo 2, tohle se nepodařilo. Tohle se nepodařilo. O ne, auta jsou teď jednou tolik pomalejší. Všechny auta mají rychlost 50%. A to se trochu děsím, ale OK, padáme dolů, jdeme si vzít první auto, který najdem a jdeme to vyzkoušet. Prosím, ať mě to znovu neteleportuje, prosím, ať mě to hlavně nedá na Mount Chiliad. Pauzí hodiny, OK, to nám nevadí. Čas se zastavil, je 12.05, krásný čas, to nám nevadí. Dobrý, padáme. Takhle se nepřistává s padákem, kdybyste to náhodou nevěděli. Ale to nevadí, pořád máme ještě chvíli na to, aby jsme vyzkoušeli poloviční rychlost aut. O ne. Ty auta jsou vážně pomalý. Ty auta jsou vážně pomalý. Já držím plný plyn. Tohle je plný plyn. Já můžu klidně jezdit jenom plným plynem do prudkých zatáček a vůbec nic se nestane. O, vůbec nic se nestalo. Launch play up a to se nestalo. Sorry, týpku, nebyl jsem venku, ale byl jsem v autě. A to by to bylo podruhý. Ne, ne, ne. Jesus, take the wheel. To jsme pro změnu asi nebyli v autě, takže se nám to nenastavilo. Tak jo, co bude teď? Ne, už zase! Ježíš, už tam byl zase extreme, ježíš. That's 'cause Jesus Christ is manic. What? O ne, desetinásobná rychlost! Desetinásobná rychlost! Desetinásobná rychlost! Wow! OK, tohle se strašně rychlý. Tohle se strašně rychlý. Je tady Ježíš? Je tady Ježíš? Jo, Ježíš tady je! Ježíš tady je! Ježíš tady je, ale my máme auto, co má desetinásobnou rychlost! Ježíš je rychlejší. Kdybyste to nevěděli, Ježíš je rychlejší. Co když ho srazíme z té motorky? Nemůže spadnout? OK, jdeme zkusit desetinásobnou rychlost. Pojď, play plyn, play plyn. Yes, každý auto je teď dobrý auto. Nemáme grip, nemáme grip. Už máme grip, už máme. O ne. Desetinásobně líp to akceleruje, ale ne zatáčí. Co se to děje? Proč začaly pršet verliby? Pomoc? Začaly nám pršet velryby. Tohle je v GTAčku? Velryba je v GTAčku? Co se to děje? Tohle je tak strašně random. Tady prostě padají velryby. Normálně prší velryby. Co se tady děje? Právě nás to teleportovalo do nebe. Kdyby vás to zajímalo, takhle vypadá nebe.
Díky moc. Díky, díky moc, jestli je tohle nebe. Vážím si toho, ale je čas vystoupit. Je čas vystoupit. Kde jsou ty velryby? Proč nepadají? Jak to, že tu nejsou? Prosím, ať se nestane nic špatného. Ať se nestane nic špatného. Ať se nestane nic špatného. Prosím, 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 prosím. Už budu dole, už budu dole. Sníh! OK, ten jsem už nějaký ten měsíc v GTAčku neviděl. Nice. Ale co je sensitive touch? To nevím. OK, chtělo nás to teleportovat na letiště, ale to se nepodařilo, protože jsme zrovna byli postřelení. Jdeme zjistit, co se stane teď. Pojďme to zjistit. Extrémní mlha. OK, OK. Tohle je krása. Víte co? Já si totiž myslím, že tady bychom to měli ukončit. Díky vám, že jste koukali. Pokud vás tohle video bavilo, budu hrozně rád, když dáte like. Můžete dolů do komentářů napsat, jaký mod do GTA 5 bych chtěl vyzkoušet příště. A já doufám, že tímhle tím začínáme novou skvělou sérii. Mějte se krásně. Čau.